lehce třeba povolíme, ještě jo, je to bezpečnější všechno, že jestli je to ve stádiu zrodu, tak ještě pojďme to raději nepřehánět a pojďme důkladněji. Tak, úvod, musím to teďka v pohodě. Jo, úvod fortissimo, všechno fajn, akcenty fajn, ale pozor, nejsou tady akcenty na, občas vám vychází akcenty na tu poslední notu té fráze. Pozor na to, ať to není ten taková ta technika vítězního tónu posledního. Udělat tam klidně, jako ono to vlastně samo vyjede, ta melodie nahoru, takže ale neuměl, ať to není ta. Na tohle to pozor. Jinak k tomu vlastně zatím nemám moc co jiný ještě dodám. Můžeme teda ještě jednou lehce, ještě pomalej. Určitě. Otázka je zase, co v čísle 3, protože tam totiž možná akcent, to je, nebo dvojka, že? Co to je? Tam možná kvůli nějaký akcent dokonce má, ne? Nebo jak to tam je? No má, tam má tady akcent, ale já si myslím, že to tam být nemusela. Ať to není je to takový český nešvar, mě to přijde taková jako ta dechovka, jako tohle nedělíme, toto je francouzská hudba, i když je to taková poměrně rychlá věta, tak je to jocoso, není to jako, nemělo by to být tak agresivně. Jo. Pojďme to teďka vzít už někde, se pojďme posunout třeba jeden takt před tou, nebo... Tak já vezmu to Edovi místo před dvojkou, raz, dva, tři, čtyři, ano. Pět, šest, sedm, bez toho vašeho klidně. Před dvojkou sedm. Tím přece jenom vezmu a trošku si tady zastudím a zkusím něco dát. Tak, tady
mě důležitý je, aby si opravdu střídali pasáže, které jsou forte a které jsou tady nejslabší dynamika, zatím nemyslím na to forte, co se to objevuje. No. Ale já bych třeba tady zrovna v té jedenáctce bych ještě klidně ubral. Jo. Mhm. Jako začít skoro jako s pocitem mezzopiana, dejme tomu. Trošku víc. Připravit vlastně takovým jakoby, jak se tomu říká, ne vyloženě pocitovým crescendem nebo výrazovým crescendem připravit tady to forte. Teďka je otázka tady všechny ty melodie pod tím obloučkem, které začínají po té osminové pauze. Pozor na to, ať ta první nota skoro se s pocitem, že tu první notu po té pomlce natáhneme. Neutézní, ať to není. Nepřehnat na to, zase jako neromantizovat to, ale ještě víc to vyspívat. To znamená tady, i tady. A tady možná to, na tom C, který ještě by měl být pořád ve forte, ale zcela správně se začalo zeslabovat, ale trošku se tam zmizela jako úplně možná moc, tak se potom připraví ta pasáž další, to zvláště bez pomalení, tady máte napsáno, kde se změní nálada a začne tam být zase ta krásná melodie, tady se potom vlastně objevuje v té flétně. No, já se možná do toho hraní nebudu pouštět. Můžeme to vzít třeba, radíme, před jedenáctkou čtyři takty? Před patnáctkou. Jedenáctkou. Tu tkylky, forte. Ale pozor, to co je teda, koukám, vidím šipka, jo? Jo. A je tam asi odůvodněná opravdu pořád to vyživovat dechem, bránit se a foukat lehce před sebe, ať to cečko nepadá. Pojďme přímo jedenáctku, prosím. Se mě tady trošku bolí. A pozor, ještě tady všechny ty výšlapy nahoru, ať to není ta. Já bych zase s pocitem tady decrescendo. Pocitem, ať prostě ta poslední nota tak nevystřelí. Možná se trošku víc zaměřit na tu první notu a ten zbytek tam tak jako jenom vyhřezne nahoru, ale bez toho zesílení. Jo. Můžeme se hrát na to C, prosím. Ještě to tam za uši. Dáme si to teďka, prosím, omlouvám se, nechci tady jukebox úplně zneužívat, ale pojďme ještě jednou tu jedenáctku. A na tyhle ty věci si dát pozor. Možná to tempo, pojďme trošičku ještě s ním dolů, nebo? Klidně můžeme, do té části.
Tak tady tohle vycházelo velmi dobře technicky i dynamicky, to je trošku nebezpečný, ty ciska, že bývají vysoko, a to mi přišlo teďka celkem OK. Mně se teda osobně trošičku nelíbila příprava toho forte, už tady na tom S-ku. Jo, to bylo málo. To není úplně. Naopak, spodní víc, vrchní míň. Můžete sama tady tohleto místo zajímat? Určitě. Nic nechystat, nedělat nějaký předjímání toho, co potom přijde dál. Tady, zbory to ještě tam. Tak pojďme vzít 13 ještě teďka dohromady a budeme pokračovat potom dál. Tady to bylo. Jo. Dobrý, nic se neděje, fajn. Tak, já bych řekl, že celkem hezky cítíte tady to melancholiko, ale já bych tam ještě víc, já bych nezvýrazňoval ty 32. Úplně ty... jakoby nic, strašná melancholie, tady to jodlování, to tiarí, to zastavení. Krásně to vyšlo, šlo by to víc? Určitě, určitě. A pak potom, ať opravdu to melancholiko vyjde jako velký kontrast k tomu, a pak zase zpátky do toho tempa presta se vrátíme, zase rozumím, ten motor. Pojďme vzít 16, prosím. Pardon, já zkusím najít to. Jo. To je to subito? Ano, subito je double plus dent. Tak 167. Ano. Fortissimo. Tam vždycky, jo, tam opravdu,
Když se trošičku tady zastaví, myslím, že se až tak moc nestane. Uh-huh. Já si to myslím. Jo, určitě, určitě. Nevím, co si myslel Polánk, tomu asi zase, asi řekl bych, že tak, jak to člověk pojme a bude, uh-huh. jak říkal pan klavírista, když to bude přesvědčivé, když to bude fungovat se sourou, uh-huh. tak to bude správně. Přímo melancholiko, pojďme. Uh-huh. Tady by to mělo být bez toho zpomalení, takže opravdu jo. bez zpomalení. Trošičku uh-huh. zpomalujete. Jo. Což se zase možná pocitově by možná dalo umluvit, ale pojďme v tempu. Tadadolim, tadadá, tadadí, tadadá, tadadolim, nic, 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 pí, padadadí. Možná zase otázku interpretace trošičku, jak zahrát ty šestnáctiny. Tí, tadadadá, jako být srozumitelně, uh-huh. bych to zase cítil já, než u toho tí, blablabla. Jo, jo, jo. Ale. Já tam postávám dynamiku, větší. Uh-huh. Jo, no ona jako ta flétna... Já to cítím, je mi to jasný. Takže... Co máte za flétnu? No, já mám. Jo, kolikátku? 272. Aha, tak to se teda, tak to obdivuju v případě. No tak to asi moc víc nepůjde, to je pravda. Uh-huh. No. A jste, v jakém ročníku teďka jste? Ve třetím. A neuvažujete o nové flight? No právě tento rok si upravím, protože potřebu koupit. A co to bude? No nejlepší sanky, jo. Výborně, tak to pak půjde asi. No doufám. Pojďme si vzít teda... 20, prosím. Uh-huh. Jo, zkusíme to opravdu teďka v tempu. Myslím, že by to jako mělo být. Uh-huh. Jo. Tak, a teďka, co s tím? Mně teda osobně, já osobně mám největší problém s vyraženýma posledníma notama. Okrát. Jo, jo, jo. Uh-huh. Mně se to prostě jo. nelíbí a u té francouzského dvě mě to přijde hodně nestylový. Uh-huh. Otázka zvuku, forte, to všechno se asi vyřešit dá a tohle samozřejmě taky, takže jenom na to myslet. Uh-huh. Určitě. Dělat rozdíly, jsou tady místa, kde jsou akcenty a jsou tady místa, kde akcenty nejsou vůbec. Mm-hmm. Ale jsou to úplně ty stejné místa. Ta je tady ve fortissimu s akcentama mm-hmm. a pak je tady podruhé v mezzoforte. Není tam žádný akcent. Hladčej tady mm-hmm. tohleto, si myslím já. Jo. Potom, když je melodie pod obloučkem, ještě víc melodičtí. Jak mm-hmm. máte napsáno tady a zpívat, tak jo. zpívat. Jo. Chtěl by to dostat do toho tempa. Mm-hmm. Právě tady vždycky na ty akcenty mě hlavně dělá vyloženě problém, protože za prvé, aby mě ta flétna vůbec pustila, mm-hmm. a ještě když je to na to S a potom... Jo, to SB. No, tak jako já osobně... Bych totiž tak možná nehral zahnutýma prstama, víc bych je měl takhle na plocho uh-huh. a pak jenom ten prst takhle jako přiturit. Ač
člověk nemusí takhle jako jezdit složitě, ale udělat jenom ten prst takhle natočit doleva na tu tylkovou kladku. Mm-hmm. Vyzkoušte si to klidně úplně pomaličku. No. Ale teda jako možná by bylo, je to spíš teďka je to teda otázka vloženě metodická a je to držení flétny. Já vidím teďka trošku moc tady tohleto. Mm-hmm. A raději bych možná viděl ne toto, ale tohle. Prsty mírně zahnuté a ne takhle. Jo. Protože když jsou zahnutý takhle, tak jako kromě toho, že si myslím, že nejsou tak úplně rychlí. A taky nevím, jak moc teda se daří. A ty dílky zakrýváte, ale normálně tím poštářkem ze spodu, ne? Mm-hmm. Není to takhle, jako takhle z vrchu. Je to asi otázka zvyku, ale zrovna teda, jak říkáte tady u tohle vazby, ta S3B3. Mm-hmm. Je to vlastně jenom, že ta ruka udělá tenhle ten pohyb celá, včetně maličku. A tím pádem se to spojí a ozve, si myslím. Klidně to zkuste si to zahrát. Mm-hmm. Ale se to takhle mít tu ruku. Jo. Mm-hmm. To teďka nepůjde, že? No, to asi ne, no. Zkuste si jenom to B zahrát. Pomaličku týda. No, jako takhle to prostě nejde. Jo. Mm-hmm. Když ten prst mám takhle, tak opravdu jenom tím pohybem chytnu hned tu takovou klapku. Možná tady můžeme zase vyvolat nějakou diskuzi, jak jestli s tím máte nějaké zkušenosti někdo tady s tímhletím. Vazba S3B3 a teďka jak si pomoct? Mě to teď nikdy nenapadlo, jako že by mohl být problém. Pravý a máš podle něj zavřenou, když už mít víc do široká, tak právě můžeš pak ten pohyb. Jakože jde ten palec dál, jako takto nebo? Já si myslím, že to tím pohyb, že to je takhle. Mm-hmm. A tím pádem vlastně pokud to chceš vyhrát, tak ten prst musí zvednout a přemístit. Jo. Mm-hmm. Což vlastně moc nejde. No jo. když ta ruka je celá víc, jako tady v tomhletom, jako by spadená. Jakože, nebo? No vlastně, asi jako je to ten, jako není spadena takhle. To ne samozřejmě, ale no. Jako... Ta ruka je prostě z boku. Uh-huh. Není z vrchu, ty prsty nejdou z vrchu. Jo. A jsou položený víc na placato, ale na placato nejsou nataženy, nejsou takhle, uh-huh. Ale jsou prostě takhle. A to potom už jde. Jo. Je to možná o tom, že tu dle trošičku míš, no. Zkuste si to, už asi moc. Já bych to ještě, jestli můžu teda, no tady jako do těch věcí nechci kolegyni Čáslavské do toho nějak jako zasahovat, ale prostě tohleto všecko. Hele, zkuste si udělat tady tohleto. Jak malí děti prostě takhle, mm-hmm. Takhle se koukají prostě s brýlama, nedělají vyloženě to jako takhle. Jo. To je vlastně, je to úplně přirozeně dlaň, jak když visí podél těla. Mm-hmm. Není takhle. Jo. Je takhle. A když takhle vezmete a chytnete stiflet, no, tak prostě získáte ten správný, podle mě správný uchop. Jo, a mě už jsou doprava automaticky pokrčený ty prsty, no. No. Jste to nahoru, hlavně jako ten prostředník, no. Já bych takhle dokázal hrát. Jak hrajete? Jak máte pravou ruku? Takhle, no, ano, no. Ano, trošku naklonit a je to tam vlastně, že jo, potom, no, stačí, ale když má člověk ruku takhle, tak potom jako to moc nefunguje. No. Tak možná bych se na to zaměřil, jo, trošku určitě, jako na natežení, ta levá je dobře, jo, tam jako tam na to, ta levá je vlastně v pohodě, tam vlastně asi na tom nejde moc udělat jinak, ale ta pravá mi přijde, že, může ještě jednou, jenom se podívám zepředu. Uh-huh. No, zahrajte to S teďka třeba. Jenom to S stačí, jenom to S. Uh-huh. No tak. Získat tady tohleto. Jo. A tak to asi, to dneska nevyřešíme, ale je to možná jo, návod na něco trošku jako zlepšit. Jo, to určitě. Ano. Jo, já jsem to sledovala, mě vždycky všichni říkali, aby jsem tu ruku neměla spadenou doleva, ale spíš jako ze zvonku
zprava, jako měli trošku víc jako, když už ne rovně, tak trošku vlastně, tak aby se tam pohodlně ten malíček vešel i na ty další kropečky. Mm-hmm. A, tak je spíš jako, takže jako, vlastně přesně naopak. Jako by doprovod spíš, už jako takto. Čili se když vlastně naopak. Já jsem totiž byl celou dobu z boku, takže já jsem to rukou takhle jako nevnímal. No. Dobře, takže spíš jako... Ale potom strašně ti to pomůže, vám to pomůže, pardon, prstové technice, protože to se potom strašně zlobí. Jo, tohle to je takový, to prostě pomalé. Jo, no a je to právě... Přeč, no, když to, když to bude, je to úplně naprosto přirozená poloha, když se spustí ruce, tak tohle to zůstává. Není potřeba skoro nic dělat. To zpráva teda vlastně moc jako asi... Ne, jako, no to nemám. Jo. No tak toto je zrovna možná jako, no, teďka je to podle mě správně. Jo. Jo, jenom potřeba si zvyknout a zakrývat ten French tak, aby se to, aby to fungovalo. Jo, tak to se mě hodně pomohlo, protože já právě aj... Jako ale máte docela dobrou dlaň teda, jako, že jo, jako hodně ručičku na lout. No, no, jako tak to celkově problém s technikou, jako, jo. Takže... Jako toto mě extrémně pomůže, když jsem zjistila, že to vůbec držím jako celkově jako špatně, takže právě jako na tu... Mm-hmm. Takže pomůže jako, mě... Je teda pravda, že máš tak jako polovičky dlaně než já. No, no. Takže já jsem tady tohleto asi neřešil, tady ten problém. Ale, ale fakt si to zkus jako, že dát to právě, jak kdybys jako to zápisníčko vlastně dát jako, jako dělám takhle, ale tak. Tak pojďte, že se vám ukážete. Já doporučuji opravdu jenom myslet na to, že to je ta dlaň, jak je takhle, tak to je ta správná poloha. Jo. Takhle se prostě učí děti, začátečníci hrát, když se učí správně, teda podle mě, tak se učí, aby tu flétnu chytili. Tak jak ty ruce mají, jo. Tak je prostě jenom zvedli a do toho umístili tu flétnu a ono to jde. Jo. I ty palce naproti ukazováčku víceméně a tyhle ty věci by měly fungovat. Toto asi by potom... Možná na to bude existovat spousta dalších návrhů, já se tady těm věcem úplně jako nezabývám, jo. Ale toto bych viděl jako dost zásadní věc potom, jo, pro to, další jo, rozvoj technické. To určitě, to určitě. Takže teďka nevyřešíme. No a teďka jenom další interpretační, kolik máme času, nechybí tady časomíra, máme 4 hodiny ještě? Jo, 14. Tak bychom si to mohli zkusit ještě sjet celý. A teďka to, že se nepovede něco zahrát technicky, pojďme se na to vykašlat. Okay. Zkus vnímat rozdíly. Je to forte a je to giocoso. A pak tam jsou kantilény, které většinou bývají mezzoforte a většinou jsou to ty tři taktí pod tím obloučkem. Tohle jako podivu, jako artikulačně všechno nepřijde v pořádku. Pozor na vyrážení posledních not. Ať už je to tohle, nebo je to poslední nota pod obloučkem obecně. To ladění toho Cčka, to je ještě další věc, která jako mě, ale zase si myslím, že to je to třeba pomůže nová flétna tady v tom. Jo, to určitě. Pokud je tam dechová opora, můžeš mi dát oktávu C23? Oktávu C23, ta vázaně třeba, ta... C2, C23. No ano, už je teďka trošku nízko. Musím si ještě představit, že ta nota, to takový, já si to používám občas u sebe, ale nevím, jak to pojmenovat tu představu, že ta nota je jako nějaký základ a nad ní ještě jako, jsou jako další ta škála těch alikvotů a těch dalších zvuků. Ta vidět tam jakoby to spektrum těch dalších tónů nad tím. Jo. A možná tak nesvídat ty, udělat to všecko dechem. Slyším trošičku v to prvotní C, vrchní je nízko. Skoro. No, pojďme celé. Šlo by o malej fousu těch rychlej? Zrovna jsem to chtěla navrhnout. Můžeme to jo? Zkusit. To by na to. Můžeme to zkusit. Thank you.
tady z tohohle pohledu, je to úplně strašně fragmentní, jakože to je, to je jasný problém. Jo? Jo. Tady tohleto místo bych si představoval víc, máte tady napsaný, nebo máš napsaný tý ráta. Jo, jo, to mám jakože tý ráta, tý ráta. No, až to bude takhle, jak to zpíváš rád. No, tady tý ráta, tá, ráta, tý ráta, tý ráta, tý, ty by osmíny věci zpíval. Jo, To mě trošku teda tady tahá za ucho. Jinak to Cčko začalo dobře a skončilo špatně. Jo, aha, tak já nevím, jako jestli to dělám teda já, nebo... Je to otázka dechu všechno, jenom je to otázka dechu. Možná pomůže ještě opravdu pocit foukat víc před sebe. Jo. Pojďme si tady to místo jenom třeba od té dvanáctky vyzkoušet ještě jednou. Extrémně velký tlak, podepřít dechem, foukat před sebe a pořád vyživovat ten dech, ten tón, pořád. Jo, když jo. Je to v zeslabení, pořád jako se ho zabarvovat, ať to nepadá do. Předtím tý a ta to vyšlo krásně, i proto, že jste ji nějak nespěchala. Jo, tady, jo. Když vznikne úplně mikro, jaká cezura, tak pan klavirista zareaguje a to teďka tak vyšlo. To nemusí zrovna v tom tempu. Když to potom bude v tom rychlém tempu, není to nutný. Jo? Trošku to jako dodýchat, dospívat a pak teprve pokračovat dál. Tak fajn. To je cesta, Cčko nekomentuju. Jo. Pojďme dál. Uh-huh. 16. jodlování. Fokus, no. Když trošku člověk povolí tu spodní čelist, tak to sníží, jo, samozřejmě teďka to zní škardě, ale je to je tam fortissimo. Jsem vyrazil konec taky zase já, to jsem nechtěl, ale opravdu přijít se do toho naplno. Chápu, že tady ta fletna opravdu asi víc nedá. Yamaha 211 prostě má svoje limity. Ale hodně foukat dolů pod sebe a zároveň osobně, no pocit, že máš v
puse velký jabko, musím vyklenout tu čelist, trošku sníží to ten tón. Jo, dobře. Tak, a jak jsme na tom? Ještě čtyři. 4 minuty máme, no. Já myslím, že už není potřeba nic přehrávat, jo? Že, to prostě, jo. Že to je snad jasný. Je jo, to jasný, mě to je jasný, no. Ano, hlavně jako ty, abych nevyražil ty poslední, no. To tam jako, no, to mi to stalo hodně jako problém. A teda jako... Ale, no to mě přijde jako větší, to mě přijde jako větší. To je teda jako extent, jsem teda nevěděla, že to držím jako vážně tak to špatně. No tak je potřeba se to zaměřit, asi to nepůjde ze dne na den, ale strašně to pak pomůže celkově v technice, uvolněnosti a právě i tady v téhle té blbé vazbě například. Jo, dobře, jo, tak děkuju. Tak jo, není zač a přeju hodně zdarů. Jo, děkuju.